Vážení přátelé, dobrý večer. Já bych si s dovolil zahájit další hovory o Praze s tím, že dneska je mojí milou povinností vám představit pana inženýra Petra Malíka, který je vedoucím jednotky historických vozidel dopravního podniku hlavního města Prahy, čili vedoucím ředitelem hlavou muzea městské hromadné dopravy v Praze. Ten nápad vznikl z toho, že stejně jako jsme vám loni vlastně ukazovali naše plány technického muzea s budoucími expozicemi, tak stejný prostor bychom rádi právě dali i kolegům ze Střešovic, protože není to jenom střešovická expozice, ale jsou to i další smělé plány po celé Praze, ze kterým si myslím je docela vhodné být dobře obeznámen, protože ta aktivita, jak za chvilku uslyšíte, je skutečně široká. Takže já to nebudu prodlužovat a předám slovo. Dobrý večer, dámy a pánové. Jinou milou povinností vás tady vlastně přivítat teď na prezentaci muzea městské hromadné dopravy, ale nejen jeho, protože Střešovická vozovna to není jenom muzeum městské hromadné dopravy, ale také vlastně ten komerční provoz a celý historický provoz, ať už se týká tramvají nebo i autobusů, protože v minulém roce začala jezdit vlastně retro autobusová linka. Takže abych začal, tak samozřejmě počátek se nedatuje, pokud jste si, nebo loni jste zaznamenali, že jsme slavili 30 let muzea městské hromadné dopravy, ale celá ta aktivita vlastně v dopravním podniku s tím vlastně sbíráním nebo vůbec tvorbou sbírky o historii městské hromadné dopravy v Praze začala už v polovině 60. let minulého století, kdy se začala formovat ve vozovně Pankrác. Následně od začátku 70. let až do 90. let byla deponace sbírky ve vozovně Vokovice, kde se každý rok jednou za rok konal vlastně takový den otevřených dveří a mohli jste si přijít jednotlivé exponáty prohlédnout. Formálně 1. září roku 1992 byl ukončen provoz ve vozovně Střešovice a to podařilo se díky aktivitě Luboše Kysely ji přeměnit na muzeum. Vlastní tvorba toho muzea vlastně trvala něco málo přes 8 měsíců, neboť v polovině května roku 1993 byla expozice městské hromadné dopravy ve Střešovicích zahájena. Ono to v těch Střešovicích nebylo zase tak úplně náhodou, protože se podařilo díky aktivitě Vlastimíra Mudry z kroužku přátel městské hromadné dopravy v Praze, ale i dalších lidí uchovat ty historické dvounápravové vozy, které v Praze přestaly jezdit v roce 1974 a poslední dubnový víkend letošního roku si budeme moci tuto vlastně akci připomenout, protože to budeme slavit v rámci i 50. výročí zahájení provozu pražského metra, tak právě poslední dubnový víkend vyjede na trasu v centru Prahy i ta vlastně muzejní tramvajová souprava, která tehdy 9. května roku 1974 ukončila provoz tramvají v Praze. Máme ji v původním stavu, takže opravdu vypadá tak, jak jezdila v tom roce 1974. Ty vozy, které se dochovaly a v současné době jezdí na tom komerčním provozu, tak vypadají daleko lépe, jsou daleko lepší, krásnější samozřejmě, protože vozí turisty a tím pádem vypadají lépe a nabýskaněji. Takhle ty tramvaje ze 70. let nevypadaly, mnozí z vás si to určitě pamatují, protože ten jejich konec, tím, že se to i poměrně dlouhou dobu odkládalo, tak samozřejmě už se do nich neinvestovalo, neopravovali se, takže i ten jejich stav tomu v těch 70. letech odpovídal. A díky tomu, že teda se naši kolegové, kteří tady toto všechno dokázali zachránit, v
roce 1991 jsme mohli zahájit provoz historickou tramvajovou linku, která dostala číslo 91. Bylo to u příležitosti všeobecné výstavy, která byla v tom roce na výstavišti v Holešovicích. A vlastně od té doby každé léto, vlastně nebo od dubna do listopadu, jezdí i už dnes linka 41, proč nemá číslo 91, je na snadě, protože asi před 5 lety byly všechny noční tramvajové linky přečíslovány z čísel 50 až 59 na čísla 91 až 99. Od čísla 51 do zhruba 65, kdyby jsme zhruba do 10 let tady měli mít trojbusové nebo ty autobusové linky, které budou obsluhovat ty trojbusové autobusy podle toho, jak to každý, kdo chce říkat, protože v každém úseku každá z těch linek nikdy nebude napájena ve 100%, tak jak tomu bylo do roku 1972, kdy v Praze trojbusy jezdily, ale bude to v určité části. V nejbližších dnech už by konečně měla zahájit provoz trojbusová linka 58 mezi Palomovkou a Myškovicemi, která zhruba polovinu své trati jezdí po dráty a polovinu vlastně jezdí ty vozidla na baterky. A začátkem března se dočkáme i toho, že bude vlastně tento druh dopravy zaveden i na letiště. Tam se bude jezdit až ke starému letišti pod dráty a od starého letiště na terminál se už bude jezdit zase na baterky. Takže to je zase taková trošku odbočka do současnosti, ale ta se k té historii také váže. Pokud se tady bavíme o muzeu a jeho začátcích, musím zmínit osobu Lubomíra Kysely. On byl od roku 1975 až do roku 2009 správcem muzea na plný pracovní úvazek. Od roku 1975 vlastně do toho roku 1992 byl správcem ve vozovně Vokovice a potom už vlastně až do roku 2009 ve vozovně Střešovice a díky němu vlastně nemáme sbírku historických vozidel jenom v Praze, a máme tak krásné muzeum v Praze, ale jak mi dneska potvrdili i kolegové z Liberce, i on vlastně je pomoukal k tomu, aby vznikla sbírka nebo i historická vozidla v Liberci, která tam dnes vlastně také jezdí, můžete si s nimi svést, anebo je můžete navštívit v tamním technickém muzeu. Samozřejmě, že Luboš Kysela i tu sbírku velmi rozšířil, staral se o to, aby to nebyly jenom ty tramvaje, které se podařilo zachránit co nejvíce, ale snažil se o to, aby tam byly autobusy, on samozřejmě i teda některé trolejbusy a samozřejmě pak v 90. letech se vlastně jeho zásluhou se do Střešovic dostal i jeden z nejstarších vozů pražského metra, vůz 1009. V současné době ho ve Střešovicích neuvidíte, je v depozitáři na Zličíně, ale potom, co projde vozem na Střešovice o opravu, by se měl vrátit společně i s vozem 8171, který máme také ve sbírce. A od roku 1987 připravoval přeměnu historické nebo vozovny Střešovice na přislíbené muzeum. To byla tak vizionářská myšlenka, protože ne ještě v roce 1987, to samozřejmě bylo ještě za starého režimu, kdy to plánování a bylo poměrně jednoduché, ale hlavně pak na začátku 90. let, kdy si uvědomíte, kde vozovna Střešovice je, že to pouhý 1 km od Hradčanského náměstí, tak samozřejmě, že byl velký zájem o to na počátku 90. let, aby jí dostal nějaký developer nebo kdokoliv jiný. On s tím, že byl připraven, měl jasnou koncepci, jak by to muzeum mělo vypadat, jak by ta vozovna měla být přestavěna, co by v ní mělo být, jak opravdu všechno měl připraveno. A de facto mu stačili na ty materiály, které měl připravené, dát jenom ty rozhodující podpisy, což díky své ohromné aktivitě se mu podařilo
a díky tomu opravdu v roce 1993 to muzeum mohlo vzniknout. Patří mu za to obrovský dík, loni bohužel začátkem července nás opustil, ale jako náš dík vlastně, protože jsme před několika dny začali stavět halu pro silniční vozidla a autobusy, tak ta hala po stavbě ponese jeho jméno. Takže to už máme takhle rozhodnuto, ale k tomu se dostanu dál ještě, jak si budeme říkat o muzeu, ale i o dalších věcech. Jak už jsem říkal, slavnostní otevření muzea, tady je sice napsáno 15. května, ale v pásku tehdy slavnostně přestřihl pan primátor Koukal 14. května a od 15. května už máme otevřeno vlastně pro veřejnost. Každý, vlastně ta otvírací doba zůstala po celých těch 30 let stejná, akorát tehdy bylo otevřeno vždycky jenom, dá se říct, od jara, od dubna, května do října, případně listopadu. V současné době už máme otevřeno každý víkend, každý svátek, vlastně celý rok, takže ta otvírací doba je mnohem bohatší, než tomu bylo na začátku, pak se k tomu dostaneme i v rámci návštěvnosti. Při otevření sbírka obsahovala 37 historických vozidel, převážně tramvají, 34, 2 autobusy a 1 trolejbus. Že se celých 30 let nezahálilo, svědčí ta čísla následující. V současné době už máme 70 historických vozidel, přibyly samozřejmě tramvaje, autobusů už máme 13, 3 trolejbusy, 2 vozidla metra a 6 nákladních automobilů, které je vlastně jedno hasičské a 5 pracovních vozů. Proč hasičské auto je na snadě? Protože máme hasičský záchranný sbor metra, který funguje vlastně od sklonku roku 1973, takže ještě před zahájením provozu pražského metra byl vlastně uveden do činnosti tento hasičský záchranný sbor, který se o nás také stará, patříme i pod tu část, která sídlí na Zlíčíně, takže kdyby u nás byl nějaký problém s ohněm, tak přijdou oni, ale díky tomu, že jsme zase v blízkosti Pražského hradu, tak přijdou i hasiči z Pražského hradu. Sám jsem to zažil, když jsme měli zadýmení před zhruba 2 lety v šatni žen, díky tomu, že sušič na ruce se už nevypnul, takže tam došlo k zahoření, umělá hmota se roztékala a zapálila nebo zadímila starý gauč a tím pádem opravdu došlo k zadímení, takže do 1 minuty od nahlášení už tam byli hasiči z Pražského hradu a hasili, takže díky tomu je to i ta naše pozice dneska je výhodná. Pokud se dostanu k těm jednotlivým exponátům, tak 46 tramvají je víceméně, všechny jsou v provozním stavu, mohou jezdit a můžete se těšit. Myslím si, že neděle 21. září 2025, kdy u příležitosti 150 let pražské MHD bude opět průvod těchto všech 46 tramvají plus samozřejmě všechny současné, které jezdí, takže to bude jedna z největších akcí, která se vůbec koná a myslím si, že to bude jedna z největších tramvajových přehlídek vůbec na světě. Co se týká autobusů, tak ty budeme představovat 22. června příštího roku, protože uplyne 100 let pravidelného provozu autobusů, ale tam na tom nejsme tak dobře, tam přeci jenom ještě nám mnoho práce chybí, kolik ještě udělat nemáme, rozhodně všech 13 autobusů ve stavu, aby se mohli představit na veřejnosti. Budeme rádi, když se jich představí 11 až 12, to bude velký úspěch. 3 trolejbusy, 2 jsou provozní a mohli jste se s nimi svést v říjnu roku 2022 právě na té nové trati mezi Letňany a Čakovicemi. 2 vozy metra, ty už funkční nejsou, ty i mohou jezdit po kolejích metra pouze na zvláštní povolení, protože ty už nemají technický průkaz a 6 nákladních aut pravidelně
můžete vidět v současné době, tím, že nemáme halu, tak jsou detonovány v garáži Řepy a jednou až dvakrát za rok je ukazujeme zase ve Střešovicích, někdy na jaře nebo na podzim letošního roku se na ně můžete přijít podívat. Všechny jsou v dobrém stavu a jezdí a samozřejmě také budeme příští rok představovat. Takže to je současná sbírka, jak vidíte, podařilo se nám jí za těch 30 let téměř zdvojnásobit. Samozřejmě, kdyby byly větší prostory, které v současné době nemáme, ale uvažuje se o tom, tak by samozřejmě mohla být třeba i bohatší ta sbírka, ale máme ještě mnoho vozů, k tomu se ještě dostanu vlastně na ten komerční provoz, a to jsou ať tramvaje nebo autobusy. Byla vlastně významná i příležitost k oslavám, takže jak jsem řekl, vlastně muzeum je stále otevřeno o víkendech, vlastně bývalo to od Velikonoc do konce října, pak se to prodloužilo do 17. listopadu, v prvním roce nás navštívilo 6009 návštěvníků a tehdy jsme měli symbolické vstupné 10 korun a pro děti a důchodce 4 koruny, ale zase o tolik se to nezvedlo, protože si myslím, že od té doby přece ta inflace byla dost velká a dneska se platí u nás 100 korun a děti a důchodci 60. Takže je to nějaký desetinásobek, ale myslím si, že zase už to uvidíte mnohem víc než tehdy. A v roce asi tady si můžete vlastně udělat představu o tom, jaká ta návštěvnost byla. V roce 2004 přivítalo muzeum 100 000 návštěvníka, takže téměř 11 let jsme čekali na 100 000 návštěvníků. A vlastně v minulém roce, bylo to někdy v únoru, jsme slavili už 500 000 tého návštěvníka, takže trvalo nám to nějakých 19 let, aby jsme přivítali 400 000 návštěvníků. V minulém roce nás navštívilo, jak tady máte napsáno, necelých 33 000 návštěvníků. Při více než 130 otvíracích dnech je to zhruba 240 návštěvníků na jeden den. Rekordní návštěvu jsme zaznamenali letos 1. ledna, kdy byla akce vlastně magistrátu, které jsme se účastnili, kdy jsme nabízeli zlevněné vstupné za 60 a 20 korun a přišlo více než 1000 lidí za 6 hodin, což na Střešovice je poměrně dost, když zase ta rozloha a velikost toho areálu není tak velká, že by se nám tolik vlastně dařilo. Díky tomu včera vlastně byl poslední lednový otvírací den a za letošní leden celkem máme více než 3000 návštěvníků, což považujeme za solidní. Samozřejmě nemůžeme se srovnávat s velkými muzeumy, jako je Národní technické muzeum nebo třeba Národní muzeum jako takové, ty mají daleko vyšší návštěvnost, ale podle srovnání, které pravidelně každý rok dělá Czech Tourism, jsme nejnavštěvovanější instituce na Praze 6, výrazně oproti třeba Bílkově vile nebo i Letohrádku Hvězda máme návštěvnost asi pětinásobnou. Takže myslím si, že u nás nebyl, rozhodně si také přijde na své. Akcí děláme vlastně stále. Teď doufáme, že prostě i když od příštího pondělí od 5. února vlastně dojde k omezení provozu ve vozovně Střešovice koleje 16 až 20, které jsme využívali ke komerčnímu provozu, budou odpojeny od trolejí, protože už tam opravdu začne stavba té haly, už se nám bude bourat ta pevná zeď, až se dostaneme k obrázku, ještě vám to přiblížím, ale já doufám, že muzeum minimálně do konce letošního roku zůstane otevřeno, pak možná několik týdnů zůstane zavřeno, ale zase bychom v létě už chtěli otevřít a pak na podzim roku 25 to bude ta nová hala. Jak už jsem řekl, zase Střešovice to není jenom muzeum, i když jsou to dvě haly, takže polovina vlastně z té kapacity, kterou máme v současné době k dispozici. Dostaneme se i k tomu, že to vlastně bude nadpoloviční většina té vozovny, ale je to také komerční provoz. Je to provoz tramvajových linek číslo 23,
41, 42 a K. Linka 23, to je naprosto běžná, platí tam běžný tarif, jezdí každý den, v pracovních dnech v intervalu 30 minut, po víkendech má interval 15 minut, Střešovická vozovna tam vypravuje 3 vozy ve všední dny a 4 o víkendu. Jsou to vlastně tramvaje typu T, ty, které začaly jezdit v Praze v roce 1962. Ty nejstarší tramvaje T3 máme 2, pak jsme díky tomu vlastně zakoupili i 2 tramvaje typu T2. Jedna je ta starší, ta byla opravena do stavu zhruba v 50. letech, ta mladší, tak tu jsme opravili zhruba do stavu v 80. letech. A pak to jsou různé typy tramvají T3 SU nebo T3 SUCS, které jezdily v Praze od 70. let. Jejich provoz bude fakt v Praze ukončen na konci roku 2016 a od roku 2017 už jezdí pouze na lince 23. Všechny jsou samozřejmě vysokopodlažní, nemají takže jejich trochu nevýhoda oproti těm starým tramvají je ta, že ještě určité typy tramvají T3 v Praze jezdí, ať už jsou to ty s tím středním nízkopodlažním článkem, takzvané vany, anebo to jsou takzvané T3 RP, co jsou renovované tramvaje T3, protože k rozsáhlé renovaci těchto tramvají docházelo na začátku 21. století. Takže ty stále jezdí, takže Pražané je neberou jako takové ty staré a nepřijdu jim až tak staré, ale už to jsou také tramvaje, které mají za sebou 50 až 60 let provozu, takže když takovouhle techniku už opravdu nelze nazývat současnou, anebo opravdu už také patří do historie. Linka 41, ta spojuje právě, když řeknu, muzeum MHD, dojedete s ní okolo Pražského hradu se na Letenské náměstí a zaveze vás na kusou kolej u Planetária a pak se po nábřeží a přes Čechův a Mádesův most vrací zpátky do vozovny. Letos bude v provozu od 23. března do zhruba 17. listopadu, nevím, jak tam vychází ty svátky, ale nebo soboty, neděle, takže když končí je třeba sobota 17., tak samozřejmě jede i v neděli. 18. jízdné je na ní také 100 korun. Linka 42, to je vlastně, když to řeknu, takové tramvajové hop-on, hop-off. Sami jste určitě v pražských ulicích pro turisty zaznamenali mnoho autobusů, které jezdí vlastně a vozí je tady po památkách, tak v roce 2021 ve spolupráci s Praxity Turism se bývalou pražskou informační službou se rozjel tento projekt, kdy vlastně z Dlabačova jezdí okružní linka přes centrum zpátky na Dlabačov, je to zhruba hodinová jízda, má 2 pořadí, tato tramvajová linka, to první provozujeme právě těmi vozy typu D, těmi staršími a připomíná cestování v Praze v 50. až 70. letech a druhé pořadí to vás vrátí do první republiky, protože jsou na ně vypravovány tyto dvounápravové tramvaje v sezóně i s vlekem. Od letošních Velikonoc od 29. března bude linka 42 jezdit každodenně až do konce roku.